protože každá hra, včetně noční, má smysl jedině, pokud se účastní nějací hráči. Takže vás tady srdečně vítám, pevně věřím, že si užijeme hezký podvečer, klidný večer, nádhernou, hvězdami prozářenou noc, že se budete všichni skvěle bavit a že ti nejlepší z vás hru dokončí a ti úplně nejlepší třeba jako vítězové. Tolik na úvod, srdečně vás také vítám v podsvětí, kde od pradávna, od prvopočátku zuří děsivý boj mezi třemi velkými frakcemi, mezi třemi pány podsvětí, kterými jsou. A přivítejte je prosím mezi námi. Manitu! Anubis! A Háde! Já se jmenuji Smrt a dřív nebo později se seznámím s většinou z vás. A v našem podsvětí je ještě jedna důležitá figura, to je Táron, kterým se pravděpodobně také potkáte, pokud jste ještě nezaplatili registrační poplatky nebo poplatky za převod. O co dnes večer půjde? Půjde o to nejlépe posloužit svému pánovi. Ať už to bude Ententiky nebo dva špalíky. Každý z vašich týmů bude usilovně se snažit, aby posmrtné podzemní impérium vašeho vládce a vůdce rostlo výš a výš, stávalo se slavnější a slavnější, mocnější a mocnější. Proto bych v tuto chvíli exkluzivně na posledním brojení požádal kapitány všech týmů, aby se seřadili tady před Káronem. Tak přede mnou.